Maturitní video třídy 4. ZA. Jak se cítí pančelka Bémová po opravě našich spisů? Teď královnou jsem já. Na co myslí Císa v pátek při poslední hodině? Dnes jedem do rána, žijeme non-stop, žádný stres, zábava, začneme od... Co si myslí Gába o své budoucnosti? Promovaní inženýři, sinus, kosinus, deskriptiva. Co píše Hana paňučelce třídní, když nejde do školy? Že mi je ľúto. Co si o sobě dítě myslí, když stojí před zrcadlem? Kočka a perfektně urobená. Na co jí čas spoléhá při testu? Pár přátel stačí mít, co umějí zatvořit. Co dělá Káťa běžně po vyučování? Když se načančám, když se načančám, když se načančám. Co si o sobě myslí Kara, když zpívá? A co si o ní myslíme my? Before you turn me apart. Co si říká Nikča, když vidí opravený test? Za co, pane Bože, za co? Za 4 roky v prdeli. Co řekne Connie učitelům, když jí poradí? Ľúbim ťa, tak veľmi ako ľúbim. Co si říká Anet v pondělí na praxi? V piatok podvečer si zresetujem hlavu. Co si myslí Terka, když se nenaučí a je vyzkoušená? Na všechno může čas. Co si o nás myslí Martin, když s námi mluví? Víš, ty jsi z jinýho světa, víš. Na co myslí Mau před každou přestávkou? Mám na teba chuť a stále ťa zjem, kúsok po kúsku, celú ťa zjem. Co dělá Míša o nudných hodinách? Ještě spí a spí a spí zámek šípkový. Co dělá Šárka běžně o přestávkách? Už mi nevolej, nech mě být. Co dělá Síma běžně o hodinách? Nahroďte sám SMS. Co si říká Terezička po výhře v pokru? To se oslaví, než to naše mládí stáhý unaví. Co si myslí učitelé, když Týna donese omluvenku? Na co myslí Karol před velkou přestávkou? Cigaretka na 2 ťahy, krátka silná ako život. Co si myslíme o Žandě, když dostane 1 z ose? Je to borec, boreček, jo, boreček, jo. Jak to vypadá o hodinách u nás ve třídě? Cirkus, afro, pontiky, afro. Co si říká naše češtinářka, když si nese domů na opravu testy? Dlouhá noc. Co se nám honí v pátek ve škole hlavou? Žijeme len raz, práve tu a práve teraz. Co bychom odpověděli učitelům na otázku, napíšeme se na to příště? Není nutno. Co si myslíme při probírání nového učiva? Zpomaľ máš pri vysokú rýchlosť. Co si říkáme, když dostaneme 5? A já tě nechci, a já tě nemiluju, a já tě nemám rád. Co nastává, když učitel položí naší třídě otázku? Reklama na ticho, zo všetkých strán znie. Co slýcháme od naší paňčelky třídní? Vedoucí, já jsem king, meeting, briefing, brainstorming. Co si myslíme, když nás paňčelka třídní bouchne? Takové je pohlazení od lásky. Kam jít, když hledáme naši pančelku třídní? Až na vrcholky hor. Co si myslíme o naší zkoušce dospělosti? Je to blízko, ale jak mám zatím jít? Je to blízko. Jak dopadne naše maturita? Je to o hvězdách, je to o hvězdách.
v co doufáme? Nám to vyjde, co chceme, máme s větrem v zádech. Počítáme, máme vůli, nám to vyjde, všechno vyjde nám. Jací vlastně jsme? Sestrička s kamarou, jsem všetkým kamarou, ktorý je sľubujú modré z neba, s úsmevom bez rečí, za pár dní vyliečí. Láska vždy vylieči to, čo treba. Začalo to v 15 po konci základky, počátky na střední intry a priváty. Kantoři, studenti a novej kolektiv, kroky a vzpomínky, co zůstanou na věky. Strach, jestli zapadneš, vidím ten první den, etapa pod erbem Soš André Citroën. 4letý poselství za jedním účelem, vydržet do konce, odejít s papírem. Sedli jsme do vlaku, měl 30 vagónů, chtěli jsme do cíle dotlačit soupravu. Pár lidí odpadlo na cestě k vrcholu, každému nesedla obtížnost soboru. Pod vlajkou EPS, každý sám za sebe, nástrahy ročníku bránili výsledek. Tak první výsadek před branou prváku, pomalu po schodech, dokonce čtvrťáku. Cesty se rozešly s posledním zvoněním, loučím se, odcházím, vzpomínám jen dobrý. Úsery, rozpory, zvládnutí matury, ty roky uběhly, teď už jsme dospěli. Žijem svý životy, píšem svý kroniky, zbyly nám vzpomínky na tablu vyryty. Byly ty výlety, stužkovák, maturák, všechno se vrací tak, je to jak bumerang. Cesty se rozešly s posledním zvoněním, loučím se, odcházím, vzpomínám jen dobrý. Úsery, rozpory, zvládnutí matury, ty roky uběhly, teď už jsme dospěli. Žijem svý životy, píšem svý kroniky, zbyly nám vzpomínky na tablu vyryty. Byly ty výlety, stužkovák, maturák, všechno se vrací tak, je to jak bumerang. Losní příchody, prospaný hodiny, čumění na filmy v hodinách angliny. Rezistor, tranzistor a klopný obvody, Cčko a Pascal, pit spiny a vývody. Kluci, dávám příklad, představte si hřídel, když ji takhle natočím, představte si průměr. Věc se má tak, že pan mistr opět nedojde. Opište si stránky a pak můžete jít na oběd. Segmenty, diody, měření v lavinách, všechny to bavilo a každý usínal. Stroje a přístroje, banánky, vodiče, registry, příkazy, tabulky, čítače. Zase tu strašný svrat, běžte si vyvětrat, kdo to měl poslouchat po 6 hodinách. Chápete to? Ne? Dobře, tak jdeme dál. Opište tu tabule a zapneme meotář. Cesty se rozešly s posledním zvoněním, loučím se, odcházím, vzpomínám jen dobrý. Úsery, rozpory, zvládnutí matury, ty roky uběhly, teď už jsme dospěli. Žijem svý životy, píšem svý kroniky, zbyly nám vzpomínky na tablu vyryty. Byly ty výlety, stužkovák, maturák, všechno se vrací tak, je to jak bumerang. Cesty se rozešly s posledním zvoněním, loučím se, odcházím, vzpomínám jen dobrý. Úsery, rozpory, zvládnutí matury, ty roky uběhly, teď už jsme dospěli. Žijem svý životy, píšem svý kroniky, zbyly nám vzpomínky na tablu vyryty. Byly ty výlety, stužkovák, maturák, všechno se vrací tak, je to jak bumerang. Špatná konstelace hvězd, na pracovišti pořádek, novotnej s řídítkama, anebo bez řídítek. Já vás naučím pájet, to byl nekonečný příběh, Těrač nebo Tantálie. Vždy vykouzlý úsměv, Iron Maiden, pak Made in Iran. Co to máte za nástěnku, je leto, ne zima. Ožralci v tanečních pod vlivem na lekcích, vás tango jive, pak přes polku na valčí. Tak choďte na fušky, foďte si přípojky 4-5, 4-5 a grňa 2 až 3. Vyrostly s nudlama bočasu v Paříži, jako velké klasicky na cigo přetůřa. Běhání ke hradu v letňáku po schodech, cigárem v hubě, pak na fotbal na stade. Sám otoč kalendář a zkus si vybavit, co v tobě zanechal čas za to období. Cesty se rozešly s posledním zvoněním, loučím se, odcházím, vzpomínám jen dobrý. Úsery, rozpory, zvládnutí matury, ty roky uběhly, teď už jsme dospěli. Žijem svý životy, píšem svý kroniky, zbyly nám vzpomínky na tablu vyryty. Byly ty výlety, stužkovák, maturák, všechno se vrací tak, je to jak bumerang. Cesty se rozešly s posledním zvoněním, loučím se, odcházím, vzpomínám jen dobrý. Úsery, rozpory, zvládnutí matury, ty roky uběhly, teď už jsme dospěli. Žijem svý životy, píšem svý kroniky, zbyly nám vzpomínky na tablu vyryty. Byly ty výlety, stužkovák, maturák, všechno se vrací tak, je to jak